A dneska jsem si vzal ty hadrový, kanadýro, ty malý, večerechý. A navíc jsme byli takovým kousíček vedle v lese, vejš. A my normálně nechodíme. To se jako... Ale krásně. Fotografka. A spadne ještě. Do růží. Mám těch fotíků, pak jsme to s nich udělali, jestli jste jich udělali 15. Mávám. Máváme. Jo, to musím dávat dělat video. Ahoj. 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 Op, Amerika.